Dámy a pánové, vážení fanoušci toho nejlepšího evropského lolka, lolka obecně, prostě všeho, co tady na Hitpointu máme. Vítejte u nás poprvé v roce 2023. Já jsem Davkouny, vedle mě je Morče a společně vykopneme tuto sezónu LEC showmatchem BO trojce, která má velmi zvláštní pravidla. Ale o tom se pobavíme za chvíli. Tome, jak se máš? Jaký je nový rok pro tebe? Jak se těšíš? Mám se fajn, nový rok zatím byl příjemný a těším se skutečně moc. Jsem rád, že máme i takovouhle příležitost si to ještě takhle vykopnout právě tím kickoff eventem a že nezačínáme rovnou tu ligu, protože je to něco nového, je to taková zábavečka, je to takový uvolněný, je to veselý a myslím si, že je to ideální způsob a velice příjemný způsob, jak se naladit na tu kompetitivní sezonu tady v tomhle roce, která bude fakt nabušená, protože třeba konkrétně v LEC máme úplně změnu toho formátu, budou tři splity a to je něco třeba, z čeho my jsme úplně nadšení. Jo, za prvé teda v LEC ta změna formátu, potom MSI změna formátu, Worlds změna formátu. A když jsme jako u toho nabitýho roku, tak lolko každý den v týdnu, přátelé, protože LEC Hitpoint Challengers, Mastercard Hitpoint Masters, no prostě povalí to. To bude něco úplně neskutečného. Když jsme takhle u toho, tak já bych vás chtěl pozvat na kvalifikace do Challengers. Pokud třeba přemýšlíte, že to zkusíte se svým týmem dostat se do naší druhé ligy, tak teď od pátku na našem Challmodu, tak vlastně v tom Spaceu Hitpoint, tak se můžete přihlašovat a ty kvalifikace budou celkově tři. To je první věc a pak samozřejmě startujeme LEC 21. A jestli se nepletu, hnedka potom ten týden startujeme i Masters. 24. přesně tak. Takže lolko na Hitpointu každý den v týdnu. No, bude to hodně nabitý, bude to hodně velká jízda, samozřejmě i pro nás, ale já věřím, že hlavně pro vás, že si to užijete. Pojďme teďka k té BO trojce, která se v rámci LEC kickoffu koná. Máme na každé straně pět hráčů, vy jste mohli vidět, jakým, jestli samozřejmě potom ještě připomeneme, ale hlavně ty pravidla. Za prvé, automaticky zabanovaní jsou čempioni z poslední páté hry světového šampionátu. Ty hráči rád nemůžou. Za druhé, pokud hráči piknou čempiona, tak ho nemůžou hrát do dalších her, takže ten čempion je banovaný automaticky. Jinak tam bany nejsou. A za třetí, tým, který vyhraje, pak musí měnit role. A jak si můžete všimnout ty role, to je velká šílenost už teďka. Jo, máme to tam hodně potočený. Já jsem zvědavý, jak se k tomu samotný týmy postaví, protože my jsme mohli sledovat ten kickoff event vlastně i pro všechny další ty major, ty největší ligy, ať už třeba v LPL nebo třeba pro VCS ve Vietnamu, tak tam to vzali úplnou divočinou. Tam třeba hráli 5 proti 5 tankům a tam si naprosto užívali, že každý hrál Hardsteel a pak další hru hráli 5 proti 5 Marksmenům. Takže jak se to budou užívat naše týmy, na to já se těším. Shen, Aška a možná i Jin, to je takový ten teďka extrémně nesnášený pick, protože každý aspoň v mým elu zkouší hrát Jina na supportovi. Nevím, kdo to rozjel, ale většinou se jim s tím vůbec nedaří, že jo? Takže Jin support je takový kauně prokletý šampion na botline, takže jestli to půjde opravdu na bot pro Perexe, jestli bude Perex supportit s Jinem, tak to by byla jízda. Heimerdinger, tak ten je broken. Jako Heimerdinger, ten je neskutečně OP. A Varus, vypadá to, že Team Dynasty se s tím jako moc nemažou, protože Aatrox, Heimerdinger, Varus, to jsou tier picky, tady Dynasty chcou jako rozjet první hru. Tak v tom případě, to teda znamená, že oni byli ti čempioni banovaní pro ten jako for fun quickshotů v draft jenom. Z té poslední hry World. Už se nemáme Aatroxe a máme tady Varus. To je pravda. Takže v tom případě jsme dostali potrhnout quickshota, protože oni se o tom bavili ve studiu, kluci. Takže v tom případě Aatrox a Varus jsou povolení, že jestli jste viděli celou tu show od začátku, tak tam byly nějaký zábavný divočiny od quickshota, tak v tomhle ohledu máme to teda uvolněnější. Ale dneska nebudeme řešit žádný tady ty věci, dneska prostě chceme mít jenom zábavu, stejně tak jako LEC hráči, samozřejmě všichni budou tryhardit na maximum svoje čempiony, to je jasný, a svůj výkon, ale tady se zas tak o moc nehraje v rámci té kompetitivity. Ale jsou tady nějaké věci, o kterých se hraje, například tým, který vyhraje, tak každý hráč bude moci navrhnout svůj vlastní emote, který půjde do prodeje v rámci klienta. Takže ten emote navrhnout, že jo, to je za mě taky něco poměrně dost lákavého, takový odkaz, který můžeš mít ve hře. A na straně týmu Legacy, tak můžeme vidět Viega a Mauke jako doplnění, ale Dynasty, ti se mi teda líbí víc. Je tam Diana, ta půjde do jungle pro Reklese. Že by se Evi chtěl předvést na Tryndamerovi, to se mi hodně líbí, to je super. Nebo to Varus a Heimer. Hele, ty picky jsou poměrně konzervativní ještě na to, co jsme mohli čekat. Já se těším třeba na Jina jako supporta. Je to něco, co jsme mohli vidět i ve vysokým korejským čínským solo queue momentálně, za prvé. Ale za druhé, on samozřejmě hrál i Marksmana Perks, takže tady je to trošku odkaz na toho Jina v té době, kdy on gamil. Jo, jako Perks versus Reckless, to je příjemný souboj takhle. V rámci toho, že Reckless je teďka to vyhypený jméno, který se nám samozřejmě vrací do LEC po jeho dalším angažmá v LFL a Perks, který nám rozhodně ty svoje kvality na té Marksman roli ukazoval.
Já budu to zábava, jde vidět, že tady zatím aspoň teda pro tu první mapu nebudeme úplně trolit, neobjevil se nám tam nějaký týmo nebo nějaký takový další srandičky. Týmy to berou docela seriózně, že jo, tak třeba do druhé hry trochu upustí úzdu té fantazii a ten draft bude trochu veselější, ale tady to vypadá, že bychom zatím mohli dostat lolko, který bude aspoň jako poměrně blízko k tomu kompetitivnímu týmu FLEC v rámci toho Kickoff eventu nešli tou cestou toho Vietnamu, že jo, jak tam hráli ty tanky proti tankům a hrajeme poměrně standard, za což já jsem rád, já bych si klidně nabídl zase nějakou další z těch map, kterou budeme mít v téhle BO3, ať tam třeba ten tým upadne, že jo, nebo podobný vtipný picky, ale tohle beru, tohle bude příjemná rozehřívačka v rámci predikcí, ale já jsem taky jako Evy Enjoyer, jak už se hlásilo na analýze desku LEC, takže já půjdu pro Evyho celek, čistě jenom z tohohle důvodu. Jo, já půjdu samozřejmě pro Reklese. Jako kam jinak mám jít, takže zůstávám s tebou. Já jdu přece pro jiného hráče, ale zůstávám u týmu Reklese a Evyho. A já jsem taky Evy fanboy samozřejmě. Evy, tak to je obrovská persona japonského League of Legends, první japonský hráč v historii. A já se těším, co nám tady ukáže. Přátelé, pojďme na to, Mad Lions! SK Gaming, to není úplně ten název, který my jsme, že jo, čekali. To tady dávám jenom na úvod, protože to jsou týmy Legacy a týmy Dynasty. Mimochodem, dejte nám vy do chatu vědět, co si myslíte o tom kickoffu. Nás to zajímá, my dneska ten chat číst budeme u toho tady s vámi. A dejte vědět klidně dresy, protože já už tady čtu od Skillita, že Mad Lions dress vypadá jako Newcastle, souhlasím, je to dost podobný. Já na ty dresy jsem ujetej, znáte to, mně se třeba docela líbí to barevný téma BDS na dresu momentálně. Zajímavý mi přijdou i dresy Vitality. Mad Lions, ty jsou takový jako hodně zvláštní, takový hodně odlišující se, ale líbí se mi taky, ty rozhodně nejsou špatný. Je tam límeček. A nejvíc se mi líbí SK Gaming, protože jsou odlišní. A to mě baví vždycky. Mě baví, když ty dresy jsou něčím zajímavý a tohle barevný téma. Hlavně podle titulárního partnera, SK, nebo titulárního, pardon, ale hlavního partnera SK Gaming, tak to mě baví dost. Jo, jako toho dresu si bez pochyby všimneš, jo, když takhle ti hráči sedí vedle sebe, tak všechny ty dresy jsou spíš tmavší, že jo, a pak tam svítí všema barvama ten dres. SK, což je rozhodně fajn tady v tomhle. Mně asi nejvíc se zalíbil ten dres Vitality, ještě všechny jsem si neprohlédl úplně podrobně, ale ten Vitality mě oslovil asi úplně nejvíc, máme nějakou krátkou pauzu, už vidíme, že je veselý, je radost na analýz desku v Berlíně a samozřejmě fanoušci, kteří jsou na místě. Takže jenom řešíme asi nějaký menší problém technického rázu. Tohle je fajn, že jo, v rámci toho, že si vyzkoušíš nebo otestuješ si tu hru předtím, než budeme hrát tu opravdovou ligu. Takže i takhle z toho technického hlediska, tak tady vychytáš nějaký ty mouchy, které by mohly nastat třeba na ten první den LEC. Takže i z tohohle důvodu se to hodí mít ten kick. Rozhodně, tak u vás v rámci dresu. Tak já souhlasím, že G2 dresy mě taky poměrně zklamaly, taky se mi moc nelíbí, za mě vypadají jako zvláštně, jako prázdně oproti těm klasickým G2, ale mně se obecně G2 dresy moc nelíbily, a hlavně já, jo, nemám rád tu organizaci, tak já jsem hrozně biased proti G2, samozřejmě jenom z toho důvodu, že to je rivalita proti týmu Fnatic, to je všechno. Jinak u dalších dresů, tak tady třeba Klasmana, že Astralis přidali na originalitě a dali tmavší modrou. I guess. My jdeme ale do hry, pojďme se na to podívat, tým Dynasty a tým Legacy. Já si myslím, ano, že to bylo kvůli těm názvům. Na tohle bohužel se trošičku pozapomnělo, protože samozřejmě v rámci toho, jak funguje Tournament Realm, na kterém to je, tak on vyhodí ty názvy, že jo, podle těch hráčů, co jsou nahoře, proto jsme měli Mad a proto jsme měli SK Gaming, takže to je jenom taková drobná chybička, ale to je jedno, pojďme si užít tu samotnou hru. Matchup Viego midlane proti Trindamerovi midlane, jako proč ne, těším se, on Viego na midu by měl být, nebo dlouhodobě je, tím slabším pickem je jako v rámci solinek, protože Viego dostal ten poměrně velký nerf na solinky, už hodně, hodně dávno. Reckless v jungli na Diane. Ale Diana je champion, na kterým já jsem poměrně začínal hrát League of Legends, já jsem měl dva mainy, jsem začínal, byla Katarina a Diana. Reckless je můj nejoblíbenější hráč, takže já se hrozně těším. Tak to se díká. Hrozně moc se těším. Diana byl taky snad můj první nebo druhý champion na 6300. Ještě s Ezreelem. To byly zase dva čampové, který takhle pro mě byli jedni z těch prvních, takže tomu taky fandím. Diana je jako rozhodně silný pick a jsem říkal. Tady tým opravdu šli po těch silných šampionech. Jak s midlane Viegem, že jo? Proti midlane Trindamerovi. To je teda matchup, který si asi nezopakujeme. Pelisi, ale přinejmenším to bude velká zábava, na botlane už do toho jdeme hodně z ostra, z toho samotného začátku. A Perksovi a Shiovi se zatím daří přepušovat.
Pena s Trembem, což je něco, co proti Heimerdingerovi je hrozně obtížný a já se teďka snažím analyzovat, co má pro boha ten Heimerdinger za skin. Mm-hmm. Protože to je asi nějaký nový skin, který já jsem vůbec nezaregistroval. To je a ten starší, ne? Takový ten Mad jako Scientist nějaký. Jo, počkej, paš dopředu, odhyli ho. Tak, Zakika, zkouška. Hele, jen to zkouší agresivně. Samozřejmě on Shen, že jo, playstyle může být blízký. Hele, hrál Shen na supportově, jednu dobu se to hrávalo. Takže tohle Hilly zná a dokonce se podívá po tom solo killu. No. Je tady Grasp, kterým si kousne do Exakika. Exakik si musí dávat pozor, na botu stále Perks a Shio drží push. Jinak já jsem rád, že mám minimálně aspoň Hopera, který je v chatu fanda Fnatic. Taky vím, jako u Taureliona, že ty seš zase pro G2 takhle proti Fnaticu. Tak jako, já to respektuju, hele. A každý, ať si fandí komukoliv. Já jsem takový hrozně věrný, hlavně fanda, takže já i kdyby Fnatic začali absolutně trolit s nějakýma sestavama a takhle jako blbostma, tak u nich zůstanu. Jediný tým, který jsem takhle opustil, který jsem dřív fandil, tak byli TSM, ale to bylo z důvodu, který už nešlo ignorovat. Jo. Jeli Seng stále proti Exakikovi, snaží se pouštět agresivně do těch tradeů. Exakik je teď docela dobře vrací, hlavně Hilly teďka tradí do obrovský wave, takže si musí dát pozor. Ale Hilly zatím mě příjemně překvapuje na té soulince, zatím jde vidět, že ty herní skills tam jsou. Shio daleko, Trimby si flashne, Ignite tam tíká, Shio by měl přežít. Perk ten, počkej, Shio nepřežívá, First Blood, který jde pro Aimra, je to Finn, Odo pak refraguje na Trimbym, takže jeden za jednoho. A tam jsem čekal, že to tedy Shio ještě zvládne a nevytíká. Nestalo se tak a Finn tak bere první kill. Jo, nakonec ten Ignite stačil od Fina, mohli jsme vidět tu sílu a to poškození, co ta dvojice Varus a Heimerdinger mají společně na botlane, protože to je něco neskutečného, ale zavčas na pomoc dorazil odvámné Hillisang, to ne, Exakika rovnou po dvě, Hillisang nemá už ani svůj flash, bude stažený a nakonec ten Olen mu nevychází, ale Hillisang teda dává dobře na frak Exakikovi, protože nejenom, že vyhrává tu 1v1, ale ještě má i svůj teleport navrch, takže Hillisang má zatím úplnou pohodu na top lane. Jo, ten Shen, souhlasím s tím, že mu bude sedět, protože Shen je v podstatě jeden z takových těch supportících tanků, že jo? A Hilly rozhodně pak bude moc lítat po mapě se svou ultimátkou, to je něco, co mu rozhodně bude sedět. Na midu, tam jsme ku podivu moc akce nedostali, mezi Viegem a ten Namerem, tam jsem očekával, že to bude trošku explozivnější, ještě si dáme replay. To je botlane situace, kterou teda otevřeli Trimby společně s Finnem. Shio dobrý došel na ty raketky, ale pak Shio úplně neměl kam jít. A ten damage, ten je prostě neskutečný od téhle dvojky Ignite. Tak stačil poslední tík, jestli se nepletu, ale doma mne odpovídá, takže vyměna killu a zatím poměrně vyrovnaná hra. Nenahal se nám to na jednu nebo na druhou stranu. Perex se tady prochází docela jako nebojácně, ale bojovat proti Heimerovi to moc nejde, protože ty turetky, to je v podstatě druhý šampion, že jo? Ty když jdeš za Heimerem do 1v1, to je reálně 1v2. A s Jinem to nejde už vůbec, protože ty turetky nemáš prakticky jak zabít teďka, ale Finn poměrně daleko. Perk se všem nemá nastakovaný, ani že by třeba šel do třetího Heimerdinger, to je hrozný. Tohle bolí, Trimby si tam navíc zakousnul spírou. To je hrozný. To je jako bolestivý. On má blasting vondku, že jo? No, rozhodně. Jo, tak Finn tady jde normálně natvrdo, co by taky ne, že jo? Jo, pokus o odpušování, Reklas ten se nepodívá do botu, protože tam se samozřejmě pušuje, tam by leda mohl vymýšlet na šestce nějaký dive. Zatím ale nic. Reklas tady vidí Odoho. Odo kouká. Odo, tak ten nezměnil vůbec nic od toho normálního hraní, protože hraje Maokai, že jo? Navíc té nové jungly, to bys prostě měl zvládat, to bude na poru. Evi má šestku, může se na Odo podívat, ale zase to je mladší do Maokai, takže tady není úplně velká krize. To nevím, jestli Reklas chtěl úplně udělat, nakonec musí flashnout, Evi je daleko, Evi bude mít ten dying rage, otázka jak dlouho vydrží a jestli to zvládne. Jo, jak si zariskoval, ale je to vypočítaný risk, protože má svůj stealth a já jich zabiju. Evi tam držel, 1v4 docela dlouho. Kdyby Reklas měl účko, tak do toho jít mohl. Takhle ne, takhle to byla jenom taková ne úplně šťastná situace, do které nabejtil svého spoluhráče. Takže 2-1 pro tým kolem Hillyho, Doamného, Jajka, Shia a Perkse. A jejich tým teda zatím vynahrazuje to, jak moc trpí na botli. Jo, Evi tam nepotočila si o skrytu s tím Trinamérem, nevyhrál úplně tu loterii. Zkoušel to, byl jak takž blízko, aby zabil Jajka, ale ten měl ještě stejně svůj flash ultimátku, který by ho když tak dostali do bezpečí. Takže tohle pohodička první jaká znatelnější výhoda, která tady jde pro tým. No, Dynasty nebo Legacy, protože... No hele, Dynasty by měly být Hilly a Legacy by měly být tým s Reklesem. Já doufám, že jsem to jako... Že je to v podstatě jako to jako velice podobný, lomeno stejný, že jo? Yep. Jako Dynasty a Legacy, to jsou... Je to možná i takový odkaz na ty buzzwords, co používají v rámci LEC, tak Legacy je Hilly, Kings, Dynasty a Reklas. Dobře, tak zkusíme si to zapamatovat, dokud to nebudeme mít. Hilly má L, takže Legacy. Dobře, to je dobrá mnemotechnická. Dynasty, tak
Trimby Dynasty Y, nevím, to je jedno. Nevedo dva dvojky, Perseus je daleko. Měl by tady padnout, šanci úplně neměl. Shio mu s tímhle moc nepomohl. Shio mimochodem půjde po Ukešku. No já se taky dívám na ten build, on tam má ten Ruby Crystal. Já nevím, co má v plánu. A jestli to má být jako Longsword a Ruby Crystal? To co bys toho mohl stavět? Jako v případě, že je to jeden item. To mě teďka úplně jako z jedničky nenapadá. A PŠku, no. Hleda. Protože jako z Ruby Crystalu, nebo ne z Longswordu, že, ale z Ruby Crystalu a Stýrky, tak by si teoreticky mohl postavit Archandělku. Ale jako já si úplně nemyslím, že to bude Archandělka, no. Takže nevím, upřímně nevím, uvidíme, necháme se překvapit, co nám tady vymyslí, jestli třeba to bude nějaký tech, který prostě hraje Muramanu. Perks a Jajk teď pushují na midlane, Evi a Finn se tam jdou podívat, Reckless stále vzadu. Reckless se snaží power farmit, to je to, co by si s Dianou měl dělat. Očividně hraje do Nature's Tutu, mezi tím tým Legacy podle Hillyho, a který jde pro Heralda. Jajk se tady ještě dívá na Evi, tady by mohla být rotace do Drakea nebo do Diveu na botlane. Asi bude, ale tak Shio tohle musí vědět. Na botlane se úplně nebaví, ultimátka, para na Shia. Ten by mi měl zvládnout tuhle na veničku. Shio, jako bojuješ proti minionům, ale ten by to měl zváknout. Tu Reddit, nakonec Shio přežívá. Tak tohle ten by nakonec nezvládl a Shio se mu teďka může docela vysmát, protože tohle bylo ponížení v přímém přenosu. Jo, jo, je to tak. Unlucky, tady máme Nature's Grasp na Fina, tak Finn si taky úplně nezahraje, to už teďka víme. Ten nemá šanci přežít, je to jenom o tom, komu ten kill půjde. Vypadá to, že Finn by měl padnout, je to tak. Shutdown taky jde navíc pro Jajka, což je asi nejpozitivnější zpráva, protože si myslím, že zrovna jeho by si chtěl poslat dopředu. A vy nám říkáte, že naopak, ale není to naopak, nebo podle oficiální grafiky je tým Legacy Hillisang a tým Dynasty je Reckless. Nebo aspoň teda podle oficiální grafiky. Jako na poprvé jsme to s Tomem prohodili, ale poprvé hodně jako dávno, tak typu, že reagujete na to poslední třikrát, co jsme to říkali. Tak je to takhle. No je to složitější, já chápu, že vás to může mát třeba podle stran, že ty byly na určitých grafikách jinde. Ale whatever. No, každopádně tady je Trimby proti Shiovi. Hlavně Shio ani neměl šestku, že jo? Ti minioni jsou prostě Shio a minionu. A pak ten poslední tu Reddit jenom to bylo Anaki. Tam si Trimby nevybral zaprvé úplně dobře ten timing, protože kdyby ten timing byl něco lepší, tak ta tureta ani do něho nestíne zautočit, protože on opravdu poblíž té věže byl jenom chvilku a ještě to netrefený ječko, že jo? To byly takhle dvě nepodařené věci. Zaraz a Trimby mu tenhle plně nevychází, ale ten tlak z botlane, ten neustupuje. A doufám ne. Jo, zkoušej si gangovat Heimerdinger. To hodně junglerů jako občas řeknou, jo, tak ten Heimer pushuje, že jo, ho zabijem, ale pak mu dáš spíš triple kill. Tak to většinou dopadá. Na Heimerdinger je momentálně v naprosto za mě nepřijatelným stavu. A Finn hlavně jakmile dokončí tu relajku, kterou má rozestavenou. Tak nejenom, že Heimerdinger má poškození toho mage supporta, jako jsme zvyklí, ale hlavně Heimerdinger může hrát hrozně nebojácně, aspoň jo. To, co jsem vnímal z her. Heimerdinger nemá problém nakráčet do tvé jungle, ale není to takový ten AP support, co se nechá odchytit a ty ho prostě rychle zabiješ. On má ten granát, jo, on má ty turetky, takže ty ani reálně po něm nemůžeš jít. No ale pokud se takhle vytáhneš, tak to ti život stát bude, ale ještě si způsobereš kill. Klasická Heimerdinger fashion, proč ne? Super, že? On to prostě trajne, Nature's Grasp tady Trimby ho nedojede, Trimby nakonec našel tu mezeru. Já nevím, to já jsem, jestli to už skončilo, já, jenom že to vypadalo zvláštně, buď to skončilo, protože já jsem myslel, že to nemůžeš dožnout, když jdeš mezi ty kořeny. Jo. Ale to asi skončilo podle mě jako ten range. To neletělo už Heimer, takže tohle by skončilo na range, on to tak vypadalo. Mě to právě zaskočilo, si říkám, what? Jo. To můžeš? Jsem chvilku přemýšlel, jestli to třeba neblokují turetky. Teď je tady Herald, který letí směrem vpřed a bere pláty pro Odamneho. Jo, to dopušuje. Finn už je tady, takže si vezme jenom goldíky. Jajk se tváří, že by to chtěl dive, no navíc Jajk je devítka. Finn je pětka. Finn ještě nemá 6. Tam se to dalo najít. Odamne půjde rovnou dopředu. Tohle je voli, který za stolik nedělá. Jenomže Jajk by to měl potom tu zvládnout. Trimby stále hoří na Ignite a dokonce je to trainutý zpátky. Někdo padne ze strany červeného týmu nebo ne? A nebo taky ne? Protože Trimby žije poslední. Snipy, exactly blokuje. Ta hodně těsně proletěla mimo Aatroxe. Ero! A to trefa. Nakonec zabíjí Fina. A Jajk by se ještě mohl podívat na exactly cut, ten je ale rovnou rozhodnutý flashnout na Jajka a Trimby si ho bere. Takže Jajk je minus. No a tady to teda tým Dynasty přehnal, ale potom to zachránil a následně to přehnal tým Legacy. Okay, a v tuhle chvíli, tady zapomněl. Ano, ještě Shio prostě jen tak umírá. Tak oba dva týmy si tady nechali pár hráčů umřít jen tak. A je to zase hra vyrovnaná na killy. Ale ve výhodě pro tým Dynasty, tady červený tým,
A to z toho důvodu, že tam přeci jenom padly 4 pláty a navíc teďka ještě možná kill pro Exakika, ne, Hilly popuje svoje dvojitý Včko. Tady u midlane. Ten zasažitelný. Navíc Evy si bere ty pláty. Jo, tak to je ten důvod. To je ten Trinda, který si pobere ten gold. A tak očividně v Japonsku League of Legends je PvE hra. Nikoliv PvP hra, protože tady Evy jediný, co zajímají, jsou struktury. A jsou minioni a jde mu to docela dobře. Vyklikal si midovou tier 2. A díky tomu tým Dynasty jsou teďka ve vedení celých 4000 goldů. A já bych řekl, že Evy asi má plán tohle dělat po celý zbytek hry. Že s touhle myšlenkou šel do té hry. Já budu spojit pushovat, já budu Tryndamere. A teda hodně štěstí přeju týmu Legacy v tom se snažit nějak zastavit na spojit pushovat. Už to máme hezky na té grafice Legacy. Vlevo Dynasty, vpravo pro takový ulehčení. Tam je Nedrick pro Dynasty, jeden Cloud. Co tam padl, až za 2 minutky další drak Arrow, ten netrefuje. Reklese letí tam sice ta Nature's Grasp, ta Reklese chytá, to je až moc daleko, jak taky inkansuje nějaký to poškození. A co Evy? Ten defajtit, a to mě hodně překvapuje. Evy to jde zkusit dopředu, ale tady prolítá Varusová ultimátka jen tak mimo. Evy každopádně popnul svůj ghost a prostě jenom běží Ečko, kterým se dostane na Jajka a stíne umlátit dřív, než Jajk skočí pryč. A to bylo hodně těsný, Jajk to málem zvládl, nakonec ale padá. A na midlane je teď trojice hráčů Fnatic. Profesor tady vymýšlí. Asi by měli vědět o Hillim. A Reckless ten moc dobře zná občas ty Hillyho pochody junglí, ale tady Hilly spíš jenom bejtí. Navíc jde dopředu na ten to je do turetek, to je do turetek. A Hilly by měl padnout. Reckless si ho vezme, ale Ignite je na něm hodí. Odoamne by měl Reckless zabít. Nakonec Perks, který dokončí svého, dá se říct, od věkého rivala, protože jejich duely tak ty taky patří mezi ty legendární duely v rámci LEC na Marksmanovi. Platy končí těsně, aby si Exakik nevzal ten čtvrtý. To stejný Evy, ten si myslím ten na čtvrtý, ale vzal ne, tam byl vlastně poslední. Na botu byl jenom poslední plát, takže tam si jenom pušne turet. A Dynasty tak tady vedou o 5500 goldů. No, to je dost příjemný. Evy vede o 2000, největší vývara, co tady máme. Tremby, ten tam má taky nějakých 1500 navrch, takže momentálně to jsou ti dva nejsilnější hráči, Evy a Tremby. Exakik popuje svou ultimátkou, dostává ale jeden shot za druhým, snaží se tancovat, přidal ještě stun. A ten čtvrtý, Morakens doráží Perks. Kill, takže dobrý potrestání vytaženého Exakika na top lane. My už máme odpověď na to, že Shio, on tam měl teda ten Longsword a Ruby Crystal na 2 itemy, že jo? Longsword bude na tu Muromanu a Ruby Crystal byl pro ten Mandate, takže to bude ta poukující Aška, ale proč když je Marksman. A to mě nesedí, to taky, moc nerozumím. Jo, jak tady byl ponechaný, Perks věděl, že ho nemá jak zachránit, ale jak tam byl greedy pro tu farmu a taky bude za to potrestaný. A taky jako, mě to moc nesedí, že Shio volil teda tuhle runu, tomu to byl. A to doslova jako je jen špatně, že jo? Prostě jdeš normálně, zaprvé jdeš mana flow band, to je jako, nebo jako on možná má sekundárku, tady odsud ti neuvidím. Každopádně on tam prostě nemá tu kometu a nemá ten scorch, který je na to jako extrémně dobrý, ale nevadí, je to prostě Hail of Blades, pořád tam bude mít Ultimate Huntera a tady tyhle hezký věci, který stejněžka potřebuje. Evy! Na malý sekundárce a Evy nachází Hillyho. Tak co teď, bude Hilly mu stačit to dojít Včko? A jo, on letí, jasně. On jde pryč, tady není kdo by ho přerušil, když Exakik to mohl zkusit podle mě. Jako nebyl podle mě zase tak daleko na QE, ale nakonec do toho teda nepůjde. A Hilly ještě pomůže týmu s Heraldem, teďka ví, že na botu jsou 3 hráči. Drak na to není zatím reakcí. Místo toho push na midlane, no tam to právě můžeš rozšířit o 2 wavky. Což potom k tomu Drakeovi dopomáhá dostatečně. Arrow, který půjde letět do midu na ten push, ale takhle s nikoho netrefuje, no je na aby to nevletěl třeba až na bot, ne, netrefuje to ani Exakika. Takže právo na botu, právo na midu, teď toho Drakea 100% než možná i dive na botu, pokud se Evy tady podívá na Jajka. Já myslím, že jo, že ho tady vidí, že ho tady cítí a jak by měl jenom odejít. Takže, tureta bot, Drake za Heralda, za mě lepší trade pro tým Dynasty. Je ta ty dvojka, aby mohla padnout, což je Romana Goldu pro Dynasty. Odoamne bude stažený mimo pozici, odoamne docela skvěle, že minus Trimby, ještě si Peperk ze strany. O, Perks ten úplně nemá League of Legends, musí jít pryč, Jajk se taky nebaví a padá double kill. Jde pro Fina na Heimrovi a push. Jsem málem řekl týmu Fnatic, Hilly se snaží. Hilly bere bounty. Hilly by měl zmáčknout recall, tohle já nesnáším nejvíc na svých top lanerech v nízkém platinovém solo queue. Jako, my tam ztrácíme hru na botu, absolutně se snažíme jenom bránit a tvůj je top laner u té redičky jako hej, pohodě, crossma boši, já tady crossma půjdu o týmový goalie. Nemůžete mě vůbec kritizovat, že jo? No nevím, no, tak Hilly si teda vzal ty týmový goalie a ještě nějaký miliony navíc. Šel pro Titanic Hydru, takže Hilly chce mít damage. Uvidíme, až se přijá do fightu, jestli to rozseká. Jako Hilly se snaží dělat to, co dělá Evy, ale Shen bohužel v tom bude tak 3x méně efektivní.
Bohužel ještě by tady hele mohl být loven Evim, ale nakonec se nehyli, si jenom recallne v pohodě. Evy samozřejmě jde po další farmě, jde po dalších zdrojích, získá to kraba pro svůj tým. Tady chcel bránili věž, která už zkrátka byla mínus, hlavně hyli byl na top lane a neměl tu ultimátku, proto jsme tam dostali ten vtipnej pip-up dole vlevo, jak hyli tam mlátí do té věže s tím, co jeho tým musí hrát tu 4v5 a to se samozřejmě nedaří momentálně s tou tým Dynasty. Příliš silní, Jake skáče po Exakikovi, to nevypadá špatně. No, to je single target, který Legacy určitě mají, ale tady je Evy a Evy je Tryndamere. Takže může jít dopředu a mlátit do Amneho a doufat, že tam vydrží co nejdýl, aby se jeho tým regroupnul. Jake teda na výletě, Rekles otrestá, co teď Kalink? Finn nebyl spatřený, Finn referej, ale byl po druhé, ne, pak radši používá své stopbočky, ale přežívá. Takže tady jenom přišel kill za odchyt týmu Dynasty. Drake za 3 minuty na tohle Dynasty klidně můžou hrát. 7000 goldů, jako pořádný lead. Mě nejvíc zajímá, jestli kluci teďka budou chtít tu hru ukončit třeba co nejdřív. A jestli opravdu jdou za tou výhrou, jestli mají nějaký gameplan, nebo jestli si budou hrát s týmem Legacy. Mm-hmm. Když se podíváš na ty týmy, tak scaling tam je. Co tam brutální hypercarryčka. Za mě jako draft týmu Dynasty je o tak moc lepší, než draft týmu Legacy. Protože draft týmu Legacy je doslova, máme Viega, snad nám to potahá, protože máme 4 setup čempiony. Mm. Zatímco tým Dynasty je jako Tryndamere, Diana, Aatrox, Varus, Heimerdinger, největší hrozba. A nula problémů, Heimer má 5-3 momentálně. To je neskutečný. To je docela typický, že support Heimer má úplně nejvíc skillů ze svého týmu, na to už jsem si docela zvykl ze solo queue. Hmm. A i když Trimby říkal, že by ten botlane matchup měl být prej docela vyrovnaný, no nevím. Trimby a Finn to vzali jako výzvu a docela přijeli. Žijá společně s Perexem. To nám indikovala ta volba Varus a Heimerdinger, protože to je opravdu jako power botlane. To není jako žádný funny pick tady. Na Alice Kickoff, exakt by mohl být v problémech, ale dobře čte, že tady nejspíš bude víc hráčů a tu týredničku jenom pustí, že jo, je tam Herald, takže to je naprosto v klidu, zkouší to ještě do Perexa, aby to exakt která je přehnal. No, zatím to vypadá docela dobře, probají tam i ty healy, dokonce je to i healy přes auto. Bez problému. Odamne je rád, že neumírá, to je jako jediný. No a navíc, co to je top lane, že jo? A bude mít arrow, na top lane mezi tím ten push je, arrow nakonec se nepůjde, Trimby nebude flashovat dopředu, místo toho to hraje safe. A je tam ubráněná ta botová věž. Nakonec je to docela v klidu, nebo jako v klidu, no tak šel si 3v1 do Aatroxe a nic se ti nepovedlo. Takže je to pořád špatný od týmu Legacy, ale Dynasty z toho zas tak moc nezískali. Uvidíme, jestli teď půjdou oba dva týmy trošku agresivněji po tom Drakeovi. Já ho nevidím na minimapě, ale vidím ho na timeru, tak jsem trošku materiál. Podle mě tam je. Měl by tam být, před nějakou minutku zpátky jsem viděl, že tam běžel timer, takže Drak by tam být měl. Jinak ještě follow-up k tomu, jak jsem se díval, co má Heimerdinger za skin. To je samozřejmě včeličkový Heimer, ale jenom s nějakou hrozně tmavou chromou. Aha. Takže to vůbec na první pohled nepoznal. Tak to je hrozný skin. Ale jako já nechápu, proč hraješ včeličkovýho Heimera, když hraješ nějakou zelenou chromu, kde vypadá jako nějaký jako hazmat, co si... To je strašný. Nějaký toxický Heimerdinger. Jako vůbec. To jsou spíš komáři. Takže to nechválím. No. A jako kdo má rád komáři, že? Ne, to je to hrozný fail. Jako mohl by být čmelákový Heimerdinger? Hlavně ne jako vosovej Heimerdinger, nebo sršňovej, to jako... Zrušený recall, ale... Pratipí. Víš, já nevím, jestli to úplně Perk chtěl rušit, jako jasně, zase je to 3v1, ale... Je to pořád ten Aatrox. Už jen ukázal, hlavně to zabavíme, ale Exakik se nechává trefit Enchanted Crystal Arrow a to by mělo stačit. To ten Baron. Ten Baron by měl být finishnutý, Trimby, tak tady umře. Je hrozně daleko a Hilly nakonec by neměl mít s rovným problém, ale odrovne to nakonec spouští. Hilly ne, je tam Baron Ashore, ten je ukončený. Hilly tak zatím fajtí, Evy si musí dávat nakonec větší pozor, než by asi čekal. Rekles zabíjí svého dlouholetého bývalého spoluhráče a bere Barona pro tým Dynasty a to znamená vedení už o 8000 goldů. Navíc tomu Baron powerplay. I toho Diana tak ta pěkně vyrostla, Rekles tady nemá úplně moc chillu. Zatím nejvíc jako takovým uvolněným fun tempu, tak to hraje asi Exakika Finn. Jinak, no Evy možná taky, nějaký ty nabíječky měl. Ale jinak je to strašný přes teda od týmu Dynasty. Mm-hmm. Jako Tome, kdyby ses podíval na tyhle dva týmy, vzal bys to třeba individuálně podle toho, co tam je za hráče a tak dále, tak jaký bys preferoval? Protože Evy jako asi taky šel pro Dynasty takhle z jedním. Individuálně... Jo, individuálně bych se asi takhle naklonil pro Dynasty lehce. Nemyslím si, nečekal jsem, že to bude takový ale přijest, ale hodně to pramení z té botlane, že jo, kde očividně Shiu a Perx, ono to je jako momentálně na botu, jestli samozřejmě jste třeba teďka nehráli tak moc solo queue a plánujete hrát až dnešního placementa, mají tak hodně štěstí všem, co ještě třeba hrajou, nebo ještě nezačali hrát v těch prvních rozřazovačkách, v těch 10 zápasech, tak teďka na botlane neexistují tank supporty. To jsou jenom tady ti ranged, Trimby vysype Perxe, velice snadně. Jo, tohle je Tavarus, když se potká s Jin supportem, to nekončí příjemně. A Perks
Je teda mínus a ten push a týmu Dynasty bude pokračovat rovnou do báze. Exakik už to rozbíjá s ultimátkou. No, Exakik jde prostě po Shiovi a absolutně ho zařezává. Na druhé straně tak tam je fragnutý jeden z hráčů týmu Dynasty. Je to Reckless, který padá. Ale to by mělo být všechno a navíc stihnul vzít s sebou Jajka. Ten je mínus tež. To je Turetka, která tam tankuje stále to Miniona, co stále to Turet Agro, takže ten push tam pokračoval, ale bez minunu nemáte do té věže damage. A Evi, už jsem říkal téhle hře, že Evi je Tryndamer, jestli ne, tak Evi je Tryndamer. A ten inhibitor dál padá. Jajkik zatím dělá docela dobrou práci v jeho pokrývání a padlo to skutečně. Hiri ten vezme jeden kill, ten si tady zabíjí Fina. Co Evi? Evi si musí dát bacha. Je teď mezi třema navíc dostává. Díky večko, to dám neho, ale tady Exakik půjde taky dopředu, Exakik tady zašlápnul, dám neho. A Evi může jít už po Perksovi, rovnou dopředu, Gale Force, nula klidu, Evi seřezal Perkse. O Ero. Sice ještě dostává Ero, ale stihnul se vykliknout na popcornu, Jajk skáče dopředu, Evi zatím žije, už ne Ignite. Přichází od Jajka shutdown, jde pro midlanera v uvozovkách týmu Legacy. A zatím teda, no, je tam pořád vždycky nějaká odpověď od týmu Legacy. Ale teda není to nějaký, jakože by si pak řekl, že to už zvládají otáčet nebo vyrovnávat. Prostě Dynasty vždycky vezmou nějaký inhibitory, nějaký turety, oni vezmou jeden, dva killy. To je málo. Teďka já jsem se zase zhrozil, protože Evi měl v inventáři dvě boty, což jsem myslel, že už jako nejde. Ty si nemůžeš koupit dvě boty, takže to bylo možná jenom bug na tom scoreboardu. A bylo by to vtipný, kdyby jako to šlo. Což si myslím, že už nejde, kdyby Evi si prostě koupil na respekty dvě botičky, že jo. To by bylo hodně stylový, to bych cenil, yep. Ale je to jenom Ruby Crystal 3, to mají Tryndamer. Takže Evi, ať už půjde kamkoliv, tak tam to zkrátka doseká. Shio ten má aspoň Mandate a tu Moramanu, takže nějak ta Aška v rámci tady tohle bude fungovat. Ale momentálně Legacy nemají úplně jako to pořádný carryčko, o který by se mohli opřít, zatímco Dynasty, ti mají jako pořádný carryčka, no jako rovnou všude na každé roli, tam opravdu každý hráč může zničit. Ten teamfight i ten Aatrox, který není nějak brutálně napřed oproti tomu Shenovi, tak Dynasty v tomhle mají hrozný klid. Reckless, to bylo osobní, flashuje na Perkse a zamáčkne ho do země. To bylo skutečně osobní a Recklessovi tady nebude vadit, že padne. Jajk z toho fajčí dál a měl chvilku vypučenou Dianu, ta dávala damage, Finn si musí stáhnout, Hillisang. Zatím teda drží prapor svého týmu do fightu a možná je spoutaný Exakick, ten se stal dostává flashem, odámne tedy padne. Nečekal, že tam nebude mít follow. Piercing Arrow je daleko od svého cíle a hlavně tam je už jenom jeden cíl na midlane, po kterém by mohli aspirovat, to je inhibitor, pokud by chtěli takhle pokračovat pushy. Ale vy si dojde s Tryndamerem na top lane, vy se zapušuje tam, není asi úplně kam spěchat v rámci této honby za ukončením hry, protože pořád hraješ o ty Drakey, pořád chceš enemy team dostat do fightu, každý fight vyhráváš a bude tam Baron za malou chvíli. Jo, tohle je takový, asi bych to nazval takový solo queue ukončování hry, že jo. Tady vidět, že hráči si to užívají individuálně a Reckless si tam prostě flashne na Perkse a nějak neřeší, jo, co se pak stane. Hlavní je, když zabíjíš Perkse, to Reckless zvládl, takže to já považuji za úspěšný play a i když nějaká otočka to tady chvilku to vypadalo sympaticky, tak pak stejně padá odolámne. Je to dva za jednoho, SK se blíží i k té soule, mám pocit, že mají dva Drakey jenom, takže ta cesta ještě daleká, do té doby nám ta hra nejspíš asi skončí a Perk se neprochází bez Summoner spellu, musí dostat ulti, ale jako stejně po něm jde, jo, tady tě ani ten Shen štít nezachrání. Nula klidu. To už jsou Hungry Pairs Games jako tohle. Tady Reckless vidí svého velkého rivala a rovnou jde dopředu. Hilly bude naháněný. Jde vraždit. A teď už nemá ultimátku, takže nemá jak se vykliknout ven. No, Hilly tak je ve velkým problému a zatím to poměrně zvládá. Jako takový jeho profesora bych nechtěl mít. Já jsem ztratil pár mozkových buněk na základě tohle playe, protože mě to tak zavařilo hlavu v rámci pochopení, že nevíme Trimpia. Tady zabíjí Jajka. A Reckless se podívá na Shia, zase pěkně zblízka. Teďka tam netrefil své kvéčko, takže nemá ani Ečko na reset a nemůže tady letět dopředu. A to znamená, že jo, bude muset jít doklepnout Evi. Hotovo. Jo, pár red kliků. To bude stačit, Evi bere další, že by šel ještě po Perksovi, přece nejspíš Evi má svou ultimátku. Takže klidně může jít po Nexus věže, ale vypadá to, že Dynasty už to tady budou chtít rovnou ukončit. Pět věcí situace od Amnesty se používá ultimátku, ta aspoň na chvilku zastavuje postup Dynasty. No, zatím ten Kaling funguje, ta vejvka přece jenom tím utrpěla, ale tady je nová. A Finn už může pushovat, hlavně s Dianou, to padá extrémně rychle, Reckless znovu chce na Perkse, on nechce nechat ani teď. Evi dokončí turetu, GG well played, 1-0 pro tým Dynasty po velmi jasné hře. A teď víme, že Dynasty budou muset zamíchat svými rolemi, budou se muset slepnout. Čempiony, které jsme viděli v téhle hře, tak do další hry neuvidíme.
Každopádně tihle kluci tak ti chtějí jít pro návrh svého emotu. Ne, tak ale upřímně, mě nebude chybět třeba Heimerdinger. To je první, když je to jako hrozná zábava to sledovat, tak to je tak nefér, co tam prováděl Finn svým oponentům, že jo. A to byl ještě Felutej support, jo. To byl Finn, který asi nehraje každý den v solo queue Heimerdingera, takže tohle byla velká lautka tady ještě. Taková malá oslava toho vítězství v první mapě. A jo, zábavná první hra, bylo to svěžný, Dynasty se s ničím nemazali, ale když si užili takovou ideální porci zábavy a přičemž věděli, že tu hru nezahazujou a že to furt mají pod kontrolou, tak to bylo prostě vypočítané. A teďka ještě půjdeme do postgame interview s Trimbim po té první mapě. Take a sec for me. So Dracos has a question. Let's step backstage. First of all, congratulations on the win. Did the game go as you were expecting? I was griefing quite a bit, but you know, outside of it, it was Come stand fun. Here with me. Come stand here with me. Yeah. I'm really glad you brought that up because Dracos said the level 3 int was absolutely terrible. What went wrong in that landing phase? I mean, I didn't hit too many spells at first, and also they have Jhin Ashe, so they played Hell of Blades as well on Ashe, so it's like, yeah, they're quite obnoxious, they just want to kill you, so trading, it's not that easy, it's not that Trimby, easy. Trimby, I can see how excited and happy you are. What was the communication like with the players, and what were you guys chatting back and forth between the teams? I mean, it was actually quite competitive. I felt like we were talking about a lot of good stuff, and also... Yeah. We'll catch him a little bit later. No, why are you killing my Nexus? I mean, Perks kind of sucked, right? You can flame him. I mean, his Jhin was quite a weird performance. I can tell he didn't play AD carry for quite a while now. So, but on the other hand, you know, he had some good kills. So. I did hear, I think, Draco saying that Perks is washed up. I won't make you reply on that one. I'll say you can join your team. Best of luck for not the next game. To that. No, thank you. No, it's you in a minute. All right, we're going to head back to the analyst desk.